Vypomohl. A výborně našel Hubálka, ten na Hájka a je to gól! Elong kombinuje s Schindlerem a je to gól! Na trošku toho rychlejšího florbalu. A teď Ondrušek jde dopředu, Sikora a dává gól! Kolik situací nahoru dolů, ale teďka Delong a je to gól! Bavra, Bauer. Majer dokázal se otočit kolem šebe. Tím Koutný a našel fantasticky v záběhu. A fantasticky. Švajný a znovu nepřesnost. Řezáč. A neskutečný. Výborná kombinace, teď nehrá se Sidunovem. Našel Hájka Ondřej Sidun. Tak opět výborný Šimunek, ale Besta a nakonec je... Trošku pojel balonek párkrát. Krásně. Ondrušek ztratil balonek, Marek Matejčík. A našel Hájka. Je... No, Lukáš Hájek po tom pomalejším úvodu. A pozor, teďka ještě Hájek s Matejčíkem. Nakonec... Sikora výborně našel Ondruška. Ten si ještě vyjel a Tom Ondruš...